Slyšíš moji verzi první nebo? No to jsou dvě verze. Jenom jedna. Jenom jedna je pravdivá, to bude ta moje. Jako. Samozřejmě. Já to řeknu rychleji, protože to je kratší. Jako, jo? All the scrapes on our knees will tell you where we've been, where we have bled. Marťa, co mě viděl poprvé na schůzce, kde to bylo? U sedmých hříchů, tak tam se do mě zamiloval a od té doby na mě nemohl zapomenout, i přesto, že jsem byla pořád ve vztahu. Takže se mě pořád držel, jak vlastně nebo bol, chápeš? Na 22 si poprvé na první posa. Víš, to bylo jako, to bylo to jako hezké, že jsme stali u toho baru a tam jako nejsme si úplně sjednocení, kdo po kom vyjel, ale já to vím přesně, protože jsem byl střízlivější než Míša, protože ta už pila díl a viděl jsem přesně, jak po mně vyjela, tak jsem prostě jako dělal chvilku drali a pak jsem jako taky pobehl. To je klasika. No, to je opačná verze, takže to tak vůbec nebylo. Já jsem dělal chvilku dostupného, ale podle jsem moc brzo. Nebojí brečet, nebojíčku. Je tady horko z toho, no, určitě ne, ale nechytej, protože mi je horko z toho. To se tak rozvášnila z toho. Dancing on the line of a dangerous love. You could break me overnight, but there's no one like us. Insatiably insane. Equally extreme. Dancing in the light of a canyon sun. Racing every wave, going north on the one. The promises we made, I still have been changed. Baby, come back, I know my way around your heart. Don't stop thinking, things have kind of changed. They're different from what they are. You know better that nothing is better than what we built together at all. You can't find me back in California and sleep.
kdybyste dovolili, tak já samozřejmě Zlatíčka, Marťu znám takhle, že? Teď jsem ho skoro vychovával s mámkou, s taťkou, že? Starší brácha, no tak člověk se o něho staral, že? Celý život, chudák. Byl takový zakřiknutý kluk, moc toho nenapovídal, jako až jednou opustil tu rodnou hrodu z Dýna, vypravil se do Prahy, poznal zde přítomnou Michaelu Sovičkovou. No, a byla to láska na první pohled.